Přeji vám dobrý večer. Dnes je středa 3. července a já vás vítám u losování prvního a druhého tahu Sportky a Hry šance. Losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. V prvním tahu Sportky losujeme tato čísla. 26, 46, 39, 15, 9, 16 a dodatkové číslo 36. Ve druhém tahu Sportky losujeme tato čísla. 40, 35, 14, 16, 13, 12 a dodatkové číslo 33. Ve hře šance losujeme toto šestičíslí. 653, 202. A nás teď, vážení televizní diváci, čeká pohled na tabulku předpokládaných výher. Výhercům blahopřejeme. A my se jako tradičně rozloučíme pohledem na super jackpot Sportky. Příště budeme hrát nejméně o 310 milionů 500 tisíc korun. Přeji vám příjemný zbytek dnešního večera.